S rumem nebo jen tak? Jen tak. Tak když jste poslanec, tak byste měl něco udělat s tím mlíkem. S jakým mlíkem? Já jsem ještě v mlíce nikdy nepracoval. Proč objednáváte tak málo mlíka? Co? Mlíko, proč se objednáváte? Ale objednávaj! Ale já jsem nechtěl nic jiného než to mlíko. Poslyš, co se jí mohlo stát, že byla taková nervózní. Takový ženská. Teď jsem vás přistihla, že jste hodně špačkatý oběhný veře. Chudák jeho žena. Utíká každý den ráno z mlíkárny, aby byla doma dřív. Čest, Františku. Já tě slyším i před zavřený dveře. Já mám někdy dojem, že tady nemám co dělat. Ty si to myslíš taky? Počkej, já to nemám přesně sformulovaný. Víš co? Řekni to na výboru. Předseda na mě vlastně chce, abych vám řekl to, co jsem před schůzí řekl jemu. Počkej, já to nemám přesně sformulovaný. Čest práci. Čest. Bavor. Prosím tě, co si od toho slibuješ, Františku? Nic, kdo volá? Tady Kocman. Tak buď zdrav. Tady Bavor. Na to nemám čas. Ale na to si budeš muset udělat čas, kamaráde. Protože v tom případě si tě na příští radě podá. To jsou zbytečné řečičky. Jestli něco proti práci orgánu máš, tak to říkej tady a nechoď s tím okolo. Jako, co jsi chtěl? Tak navrhnu, aby to projednal stranický výbor. No, to si dovedu představit. Soudruh Hlavica. Nezlobřel, taková řeč mě může jen rozšílit. Tak by se zbláznil určitě. Ale když to jsou specializovaný, odborně náruční práce, které vyžadujou fachmany. Já bych v té ekonomii vážně plaval. Jsi blázen! A já blázen dělat nebudu, s Bohem! Potřeboval bych soudruha Wintra. No to jsem já, čest práci. Tady Bavor, čest. To je moc těžká věc. Ne, teda on je doma, ale dělá jako, že není doma, víš? Jak nikdo doma? Ale to přece může trvat týdny. Taky měsíce. Já vám říkám, abyste tady tak nebouchal. Stejně vám nikdo neotevře. Nedejte na ní a bouchejte furt. Jak to dopadne? Hele, to je náš předseda. Není to náš předseda. Ještě já ho zdržím. Ale ty seš přece orgán lidový moci. To máš asi pravdu. Takovýho náfuku nejradši uškrtit. To bude nejlepší. Jo, a jestli chceš, já ti to můžu dát písně. Ty jsi jako ten Honza, co šel do světa. Chtěl si říct, hloupej Honza, ne? Trošku tě to vylekalo, co? Tak jsem slyšel, že prý nám chcete rozbourat celý město, je to pravda? Skoro jo. To chcete zbourat nejmíň takových 50 baráků. 92. K tomu starý hotel, obecnou školu, 4 provozovny a hospodu na Símalce. A zámecký park celý otevřeme, to jest zbouráme jeho zdi, aby jako vstoupil do města a pokračoval i mezi domy. To myslíte vážně? Musíme s nima rázně, Františku. Nebo by nám přerostli přes hlavu. Narušení veřejného pořádku, poškození socialistického majetku, sklenice, nábytek a podobně. Ohrožování veřejného činitele, kluci ho prostě vůbec nemohli dostat ven. Dobře. Beru si to jako stranický úkol. Zbourat 92 obytných domků, to nic není? Ještě se nebourají. Říká, co to sem valí. To sem valí stará Símalka, rupne v pantech. Já se nebojím. Ale strach mám. Vy urážíte naše vlády a zároveň!
řediteli! Fuj! Ptám se tě, co tomu říkáš? Jsou to všichni podrazníci, já je znám. Cena vašeho rodinného domku je stanovena na 48 680 Kč. Tak s pánem Bohem. Naschledanou. Naschledanou. Prosím. On je Ruda takový trošku svérázný. Vystoupení soudruha Španihela zahrneme ještě do pořadu dnešní schůze. Co z nás dělá venkovský balíky? Klidněte ho, co z nás dělá, jako kdyby spadl z višně, nazná. A teď schutí do toho a půl je hotovo! Tebe se stal nějaký změkčilý dědek, nebo co? Ale o tom jde. No tak v tom případě pro vás máme velkou novinu. Jakou novinu? Ředitel mě zprostil funkce. Je to pravda? No, Franto! A ty bys mi nepodal pomocnou ruku? A taky samozřejmě věděl, jak si je nadávkovat, aby jak snu. To říkáš jen proto, abys mě utěšoval. Ale nedělej to, nedělej to. Teď už nejsi takovej změkčilý dědek. My prostě nechápeme, jak může graduovaný architekt přijít na nápad zbourat zámeckou zeď, která tu stojí 150 let. Chápu, naprosto chápu, ale bohužel... Zdá se, že je se sebou dost spokojený, co? Ohromně. Tak buď zdrá, Františku. Čest. Já se nebojím nikoho, aničeho na světě. No to je vynikající. Hele, já tě ve štychu nenechám. Vážně. Tak to jsem chtěl.